Potřebuji Ram Ridera jenom totiž. Prosím, prosím, prosím. Čus lidi, to je Pepis a vítám vás všechny u Clash Royale a dneska si uděláme takový menší opening, mám tady připravené nějaký balíčky a půjdeme rovnou na to a budeme dneska plnit questy, jak jsem již minule sliboval, tak tady dneska máme za úkol splnit tady ty tři questy, donate do karty, ale to bylo lehký, hrát Mega Miniona 20x v battle a hrát Rarity 60x v aréně, tak a potom otevřeme legendární čestku. Chybí mi jediná legendární karta, počkejte, dáme si to podle Rarity. Hele, už můžu dát dokonce Ram Ridera na level 12, takže se upgradeneme. A chybí mi teď 20 legendárních karet na další upgrade, okej. S tím, že trade, mám dvě legendy, tak předtím než půjdem, tak počkejte. Já si potřebuji vzít tu legendu, můžu ještě dvakrát tradeovat legendy, jo, tady někdo, tak dám někomu princes a vezmu si tady Ram Ridera. Tak to tam. Už mám jenom jednu, sakra. No a jinak, co si myslíte o té nový kartě, že ty mám tady za gemy a nevím, jestli se mi platí koupit nebo ne. Mně se moc jako nelíbí, já jsem si koupil tady za goldy, ale mně přijde normální, takže si to asi kupovat zatím nebudu. No, nic, uděláme opening, otevřeme, co se dá. Třeba nám padne Ram Rider. Ne, tak tady mám novinu. Taký nový Goblin Cage. Jepa, a mi říkal čestka, že by mohla padnout legendární karta. Bohužel ne. Škoda, takhle, Crown Chestku tady otevřeme. Taky jaký ne. No, otevřeme si tady Free Chestku, třeba to padne z Free Chestky něco zajímavého. Tak bohužel taky ne, pořád jenom to, no nic, hej, počkej, tam musím donatnout dvě karty a budu mít splněný kvěc, ale tak to je dobrý. Donatuju všem. A nic lidi, jdeme na to, jdeme se otevřít legendární čestku, které ještě mi chybí. 20, takže mi ještě chybí 15 expu, abych to zvládl. Takže jdeme najít něco, kde mám Mega Miniona a Rare Rarity. Jo, tak počkej, mám zahrát kolikrát? 60x? Tak to si postavit nějaký troll deck. Já si tady chci zkusit ještě na příště Sparkyho, ale dneska budeme hrát nějaký troll deck. Dáme si podle Rarity a dáme tam vzácnost Rare jenom. Ať to máme ten quest co nejdřív za sebou. Já, tak třeba dáme sem tohle. Dáme tam toto. A Mega Minion tam musí zůstat, to musíme zahrát co nejvíc. Třeba toto. Dáme tam Gianta a Mušketýrku. Elixir Collector, nevím, jestli tam k ničemu bude, ale budeme hrát pasivně a budeme bránit většinu času. Co by se hodilo tady na obranu? Nějaký spell? To by se mohlo hodit, co? Já tam žádný nemám. Tak jo, hraju kompletně Rare a no, jsem trošku zvědavý, jestli to nějak pušnem. Tady tím, já nevím, jestli to je takový, to je celkem drahý, co jsem to vymyslel. Místo Gianta tam dám asi, nebo místo Battlera, místo jedno z těch dvou. Dám tam Flying Machine. A dám to místo... Místo čeho to tam dám? Jedna z těch dvou, Battleram nebo... Já dám místo Battleramu. A stojí to celkem stejně nic. Jdeme na to, jdeme splnit naše questy, je to full rare, tak bychom to měli mít splněný co nejdřív. Ale musím si pamatovat, musím zahrát hodněkrát Mega Miniona. Aby se mi to vyplatilo, protože potom prohrávím kvůli tomu, že tady hraju nějaký troll deck, jo, už to vidím. Okej. Okay. Počkáme, co udělá soupeř. Nic nedělá, tak já začnu. Goblin Hut. Ze strany, na stranu, okej. Okay. Dáme Furnace, počkáme, ještě máme čas, aha. No pojď, nic nemůžu změnit. Já mám tři kolektor, já mám tři budovy, no lidi. Já dám tu farbu a dám kolektorova. Možná jsem to přehnal s tím, s těma budovami, jsem si vůbec neuvěřil, že mám tolik budov. Já mám tři budovy, já jsem troll, no to je jedno, já jsem to úplně zapomněl. Ale měl bychom to i tak snad zvládnout. Goblin Hut ještě. Mega Minion, jak jinak, musíme to ubránit. Ne, Mega Minion, zničil to,
Pojď aspoň jednoho, aspoň jednu. Dobrý, dobrý, dobrý. A pojď sem. A co my? Co my uděláme teď? Pojď se nehrozný. Měl jsem se kolektorovat, dva tak to vidím, že nic nevidí, on mi může dát když takhle na dva kolektory, což se mu úplně vyplatí. Ale tak třeba to nepůjde. Jestli jo, tak ty dva kolektory jsou dead. Snad nebude tak chytrý a nepůjde pojď na oba dva. A počkejte, teď na peku. Dobre, spamujem. A to nepůjším. Fireballuju. Můžeme spamovat. Teď je přes čas. Nepůjžem to, nepůjžem to, já to půjdu dál. Dva kolektory, dva goblinaty. A je na čas mačku pušovat. Zbraní, ale kde tu mačku hledat. Oh no, oh no, oh no, oh no, já možná ještě kvůli tomu prohraju. Lolo. Já jsem to teď podcenil, tak jsem to podcenil, že lo. To musím pomůšovat, to musím pomůšovat, to musím pomůšovat, to je naše šance jediná. A já se totiž, počkejte, že bylo vyšlání. Krásný. Se podceně to vyzadá a má se potom prohrál. A myslím, že jsem splnil quest možná na první pokus, ne? Splnil. Počkejte. Tak to jsem zahrál. 52! Zahrál jsem to 52krát. Dobrý. Si vypočítaj, jak mám z toho. No, teď jsem to trošku změnit. No, jak to změníme? Dáme tam něco místo toho. To byl takový troll, jak to jsem postavil, ježiši. Tohle. To vyzkoušíme. Jdeme. Musím ještě zahrát ty goble toho miniona pořádně. OK. Počkáme, co udělá super. Chudák. Velká strpení, nic se neděje, nikdo nic nedělá, já nevím co mám hrát, tak já to nečím zadu. Já tím jim jsou hlavě žádné na straně. OK. OK. On šel doleva, on šel doleva, Goblin Hard. Ne, Goblin Hard. Ten Goblin. Ty to zničíme ještě všechny. Jo, krása, no tak to ztratil, běž už. Uložil špatně. Tomu Goblinovi. Jsme to dokázali, tak to zničit. Dobře, daj. Tak, já musím trošku přelevovat, nejde na mě aktuálně. Aspoň se nám líp plněj questy. Wizard Fireball na Wizarda. Fireball, dole. Dát Goblin zachránil. To pořád přežije, zachrání, yes, zachránil spiritky. No jo, jak to tak. A už máme snad splněný questy, nebo ne, co? Nemám, já jsem zahrál jenom jednou. Ale mám splněný jeden quest už. A chci si splnit ještě ten Mega Minion, tak počkejte. Teď, abych zahrál co nejčastěji Mega Miniona, tak si tam dám kolektor. Vlastně já můžu hrát cokoliv, už to mám splněný. Jen ty rarky. A budu to nějak hodně resetovat, nebo hodně to cyklovat, ať to vyměním. OK. To zahrám takhle. Collect reward. Yes. OK, než to splníme, tak si tady otevřu legendární česku, tak snad mi tam padne Ram Rider. Potřebuji Ram Ridera jenom totiž. Prosím, prosím, prosím. Yes! Je to tam lidi. Mám tam Ram Ridera, ty, já umím číst už budoucnost. Vidím do budoucnosti, počkejte, ale tak když mám toho Ram Ridera level 12, tak ho vyzkoušíme, ne? Já tam dám tohleto.
A jdem cyklovat a měnit nějaký ty věci, nějak to dáme. Okej, okay, mám zahrát Mega Miniona co nejčastěji, takže pojď Mega Minione. Co se? To už zdálo, že předtím začalo. No, tak pojď. Já potřebuji zahrát. Mega Miniona, jednou jsem ten prv použil. Ještě jeden hybej, ještě jeden. Krása. No a teď můžeme na Mraidra. Chci přesajklovat. Na Mraidra. Na něj. Fireball. Ara, Mega Minion. Pojď, Ram Rider, come on, pojď, pojď, jde na blbě Ram Ridera, tak rychle jo. Teda. No potřebuji do toho Mega Miniona, takže se ho můžu do toho dvakrát. Počkej, tak zase Mega Minion. Silně běží, spike. Sparky, ok. Ok, co mi se udělá? Totiž tady ten pojem nejčastěji použít Mega Miniona. Jo, cyklem už, cykluju. Cykluju, všechno tam hlavu. Já jsem nestihl dát 3, jak jsem to cyklal, voda. Yep. Tak jo, ještě jedna hra lidi. A budu mít splnění další quest. Denní questy. Asi nic se děje, tak já použiju jen tak Valkyrie. Hraje. Tak už hodám Raidera. Já už hraje, počkejte. Fireball! Mega Miniona potřebuji použít. Ne, dobrý no. Ok. Ještě dvakrát na tom musím použít. Co je za mě? Jde se cyklovat, jde se zase cyklovat. Ok, z Valkyrie nic. Tak na Rider dozadu. No, Fireball. Mega Minion. Ježiš, zápra. Ještě jednoho mám použít jenom. Ať, bum, dneška nová. Umře. Že, potřebuji kram čestku. Už se
tam fíže tak to asi třikrát, ne? Je, yep, je to tam. A mám splněny všechny questy pro dnešek, tak doufám. Yes, všechny questy jsou splněny, dostal jsem gobliny. A nechám se otevřít tohle tu čestku. A chybí mi ještě jedna výhra a za chvíličku mi 4600, tak mi chybí ještě dvě výhry, tak si dáme na závěr tady ten deck, co jsem tady našel v TV Royale. Se Sparky. Sparky jsem strašně dlouho nehrál a byl to celkem můj oblíbený. Nebo tak špatný. Počkáme tady, co udělá soupeř. Ještě tady musím. Pojď, čí výzad byl silnější. Ale tam jo. Jej. Zap. Má Vizarda teda a má X-Bow. Okay. Takže Vizard mi dá se říct zabije všechno tady to barbary a nebo miliony. Takže to ani jedno z toho. Musíme zpátky, no. Pojď zpátky, střílej! Bum. To už máte si tady dělat. Gianta. Potřebuji něco na vzduch. Aha, on to brání na jedné straně, tak nic. Už ani brání nemusím. Bum. Ježiš, co rány. Třeba, fajno. Aha, aha, či zap. Ježiš, já mám tak vysoký level, ty chudák. Já mám moc vysoký level, no, já mám fakt moc vysoký level. Že to není ani fair, že mi se fakt cítím i špatně pro ně. No nic, dáme rychle, no, musím hrát častěji a pushovat, no. Takže si ještě král Česku. Pane, ale to bude, musím na max. Tak jo, poslední hra, tak snad mi to dá nějak 29 aspoň za vy. Jestli mi to dá 29, tak budu, no, oh, ježiši, další chudák. Taky level 10, toho taky asi rozdrtím hnedka s tím mám mýma levelama. Já nevím, nevím co hrát, tak já hodně sparkujem tak tady na zem. Aha, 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 počkejte, teď chudívá strašně hodně elixíru a já teda vůbec nebráním. Nebráním, ale. A teď budu pušovat zpátky. Jo. OK. OK. Dobře, dobře, dobře. Lol, tak to tady na prdel, jak už všechno nerá. To bude teď stát je celou hru během celku. Tak ty všechno nečeká. To si udělal sám, protože použil bych ty draka a tamto hned na začátku. A tamto, no prostě Real Gianta. Yes! Tak co, kolik budu mít? Plus 29 aspoň? Plus 30, tak máme 4600 trofy. Tady ten měsíc beru... nová liga. Že jsem tak nízko. Tady ten měsíc nebo tady ten týden to beru jako casual playing, hraju to fakt jenom pro zábavu, nehraju to tak často jako předtím, ale pořád to hraju. Kdybyste chtěli, abych začal hrát tady to častěji, profesionálněji, abych třeba začal pushovat na 6000, dejte vědět do komentářů, hoďte tam co nejvíce lajku, aspoň tam hoďte 1000 lajku, abych věděl, že to chcete fakt, abych to celé točil dál, aspoň každý týden jednou video. Uvidíme, uvidíme, každopádně dejte vědět, no a já doufám, že se vám tato video líbilo, brzy skončí sezóna a příští týden bude nová sezóna, takže od příští sezóny bych mohl pořád něco do toho pustit. Tak já doufám, že se to video líbilo, jestli hodíte tam ty lajky a já se s vámi loučím, mějte se zatím lidi, čus, čau.